Takže ahoj, zdraví tě po dlouhé době Novice. A tohle video bych chtěl udělat jako omluvu, ale i téma. Já se omlouvám za to, že jsem netočil dlouhou dobu videa, protože mě se napadalo jako téma. Ale teďka, když jsou ty prázdniny, tak slibuju vlastně každý týden aspoň 2 videa. Za prvý budu mít čas a za druhý s tím bude více témat, který bych točil. A tohle téma je právě, jak bych to řekl, plán na prázdniny. Takže já jdu asi na Mácháčel na dovolenou, jinak bych byl doma, chodil se koupat. A další video bych udělal tak, dneska v pátek bych udělal video další a můžete se těšit, takže ahoj.